Dobrý den, je tady další týden živě s Davidem. Dobrý den, ahoj. A se mnou, ahoj ještě jednou. Co dneska budeme rozebírat? Vidím tady nějaké nové hračky zase? Rozebírat nebudeme, od toho jsou tady kluci, co tady natáčí pitvy, ale my dneska nebudeme pitvat, budeme si povídat. A třeba tady o novém ultrabooku ukážeme ho a také tady o této hračce, která je zdánlivě obyčejným notebookem a hlavně tady máme takové témátka na povídání, budou se týkat patentů a jedno máš ty. Fajn, my si povíme něco ještě o Hotmailu, Gmailu a tak dále. Tak to bude zajímavé. Jenom mě řekni, to je fakt ultrabook, jo? Od kdy jsou ultrabooky velké jak střecha mýho domu. Ale dobrý, to asi rozebereme později. Ano. Tak jdeme na to. No ty jsi možná zvědavý na ultrabooky, ale já jsem ještě víc zvědavý na ten tvůj Hotmail. Co si povíme o Hotmailu dneska? Jo takhle, tak to já tady si připravím poznámečky. Máš tady poznámečky, já jsem na ně strašně zvědavý. No vrátíme se k té zprávičce pár týdnů staré, kdy jedno médium vyspovídalo produktového manažera britského Microsoftu. Ten pán se jmenoval Jan Meister. A jestli se nepletu, on říkal něco v tom smyslu, že Hotmail nějak není sexy nebo co, a že neví, co s tím dělat. On si naopak myslí, že Hotmail je velmi sexy, ale že Microsoft nedokáže tu sexuálnost toho Hotmailu prodat svým zákazníkům potenciálním. On říká naopak, Hotmail je dneska velmi sexy, umí to hodně moc, už to není ten zastaralý mail s prehistorickým rozhraním, ale web plný Ajaxu moderní a tak dále. Unlimited, jo. Že jo, a tak dále. A jak to hodlá řešit? Myslíš, že se teda objeví nějaké reklamy na porno webech, nebo jako... Ne, tak to rozhodně ne. On, to byla spíš taková filozofická diskuze, jako jak je to dneska složitý, protože dneska už nejsme ve stavu, kdy lidi něco nemají a tak si z něčeho vyberou, ale oni už to prostě mají a je složité je přetáhnout z jedné služby do druhé. Pak, když máš Seznam, Gmail, Yahoo Mail, cokoliv, tak jako většinou už nemáš důvody přecházet k něčemu jinému, protože přechod z jednoho e-mailu na druhý je velmi bolestivý. Já si myslím, že z dlouhodobého hlediska je to složitější, než měnit banku, jo, protože musíš změnit všechny kontakty. Chceš třeba přenést všechny registrace. Že jo? Všechny registrace, dneska je to vázané většinou na e-mail. Čili je to poměrně složité. No a já k tomu mám ještě teda pár číslílek, protože s tím to hodně souvisí. Hotmail vždycky byl ten největší e-mail na světě. Protože byl nejstarší, on vznikl v roce 96, 97 ho pohltil Microsoft. A mám tady čísílko, které je tedy z března 2011, čili je trošku starší, a je to 369 milionů uživatelů. Čili teď by to mohlo být třeba o zase o nějak, možná i pár desítek milionů víc, kdo ví. Dobře, ale to by mě hrozně zajímalo, teď že hodně se mluví o Gmailu a ten je takovej, naopak bych řekl, že má takovou tu auru stále pořád ještě, jako že to naopak sexy je, jako mít Gmail. Gmail, tak první srovnání jenom v těch letech. Hotmail 96, Gmail 2004, respektive 2007, protože ono v ty první roky běžel v uzavřené betě nebo v betě na pozvánky. Získal nějakých 260-280 milionů, ještě se psalo loni. Ano. A říkalo se, no tak jako on má jenom těch 260, Hotmail je obrovský. Nicméně, přišel Google Plus a Google provedl některé změny v té registraci. Když dneska registruješ Google účet, ano, tak implicitně to po tobě chce Gmail, to znamená, ty si založíš i Gmail. No a díky tomu letos v zimě Google už ohlásil, pokud to přečtu, 350 milionů uživatelů, čili skok o 100 milionů. To už se to hodně přibližuje, to je v podstatě vyrovnané číslo. Teď už je docela lze chápat tady ta pozice toho britského manažera, který prostě má určité obavy. Jo, protože... No a zase na druhou stranu, jako tady bude teďka nějakých 100 milionů nových Gmailů, ale budou to prázdné schránky, které ty lidi nebudou používat. Dobře, ale o to nejde. To je takhle. To je jedině dobře, protože oni, tito uživatelé, tyto vlastně bílí koni, nebo jak to říct, oni nevytěžují servery Google, ale z hlediska marketingu je to obrovský. No a pak samozřejmě nesmíme zapomenout na Yahoo, který je zvláště v Americe velkým konkurentem Microsoftu, jelikož v Americe ve Spojených státech Yahoo je stále ještě nejpoužívanější e-mail. V globálním měřítku má 310 milionů uživatelů. To je číslo z podzimu loňského. Nemáš tam Seznam ještě?
Seznam tam nemám, ale víme, že ty schránky, to je myslím nějakých 6 milionů, možná už k 7. Hmm. Jo? Jako, ale zase ne, nevím, nejsem jistý, jestli jsou to ty aktivní schránky, aktivně využívané, anebo ty zaregistrované. Ale já myslím, že to nehraje jako roli. Jo? Jako stejně jsou to vždycky jenom čísla, různé odhady analytických společností nebo oficiální čísla. Ono jako měřit uživatele mailové služby, to je vždycky takový docela věšinic křišťálové koule. No a tak ten manažer, když tam byl takhle zpovídaný, tak zeptali se, co s tím hodlá dělat. Má Microsoft už nějakou vizi nebo cestu, jak přilákat lidi k Hotmailu? No tak já nevím, tak jako ono těch receptů není mnoho. Ne, tak samozřejmě na toho se ho neptali, protože věděli, že na to by stejně jim nedokázal odpovědět, kdo by na to dokázal odpovědět. Takže leda zlepšovat neustále služby, nabízet novinky a tak dále. No, jako. No zrušit tam ty banery a tak. No. Ty banery, zrušit banery. No. No, zrušit banery. To je jako jedna věc, mně se třeba Hotmail líbí. Ano. A on je v podstatě, co se týče reklamy, když se podíváš na Hotmail, vidíš tam ten banner. Ano. Když se podíváš na Gmail, ta reklamy, tam je, co se týče prostoru, tak v podstatě i víc. Jo? No, ano, ale ona je textová, ale ona je textová úplně ve stejném designu, neruší, takže abych, jako, mě opravdu ten banner tam vyloženě vadí, když jde skrýt, tak v každé to budu klikat. Platit se mi placenou verzi v podstatě nechce, když to je... Za mail v roce 2012 platit, to opravdu nemá smysl. Ne. Takže já si myslím, že i taková maličkost, jako je banner, dost lidí odradí, takže Microsoft je. Určitě, něco s tím udělají. No. Ale já si myslím, že i když zruší banner, tak může lákat ty nové uživatele, že jo? Narodíš se, přemýšlíš, jaký e-mail si zaregistruješ. Ale když prostě 5-10 let používáš nějakou mailovou službu, tak už tak ta druhá služba může být klidně technologicky i lepší. Hmm. Ale ani to tě jako nepřinutí přejít, protože to je prostě složitý a bolestivý. Musíš se tam asi zařídit třeba nějaké takové provázání, že si třeba ten účet na Hotmailu založíš v rámci třeba teďka Windows Phoneu a Zoom účtu a Windows 8 a doví co všechno. Takže budeš potřebovat live účet, tak si založíš teda v rámci toho i teda e-mail. A měl by tam Microsoft nabídnout třeba nějaké provázání s konkurenčními službami, ale postupně to všechno směřovat do té své schránky. No ano, asi ano. Tak nějak to ale bude probíhat. Teď si mě připomněl ještě jednu věc. Já se neustále setkávám v diskuzích pod články o Google s tím, že Google je zlý, protože každému vnucuje Google Plus a právě ten Gmail. Já tady musím říct jako otevřeně, že... Ano, na první pohled to tak vypadá, nicméně, to znamená, když si chcete dneska zaregistrovat účet na Google, ano. Tou standardní cestou, tak skutečně musíte si založit Gmail a v druhém kroku vám to nabídne založení profilu. Jakmile nahrajete fotografii profilu, tak se vám automaticky založí i Google+. Nicméně to vy nemusíte dělat. Vy už po tom prvním kroku máte normální Google účet. Ono to tak jako samozřejmě Google je soukromá firma komerční, tak se snaží ti vnutit i ten Google+, takže ti jako říká, hele, ale ještě si řekni ten profil, ale když si ho nevyplníte, tak ten Google účet normálně funguje i bez Google+, čili Google+ plus vás není povinnou součástí registrace účtu. A druhá věc, když navštívíte adresu accounts.google.com/new account, tak se dostanete na tu starou registrační stránku, kde si můžete založit Google účet i se svým e-mailem, ze Seznamu, z Atlasu, si ještě funguje. Samozřejmě tato stará stránka funguje, oproti té nové se liší jenom v tom, že ta stará stránka má za tím lomítkem new account a ta nová sign up. Jo. Dobře. To je jediný rozdíl. Tak to byly i takové praktické informace a já myslím, že se můžeme vrhnout na další téma. No a tím dalším tématem budou patenty, protože zase se trošičku vrátím ještě v čase pár dnů zpátky, kdy teda se tady hodně mluvilo o tom, že Facebook koupil za miliardu Instagram, ano. No ale miliardu utratil také Microsoft, ano, a ano. To za patenty. Ano. A ještě vlastně i Facebook před tím Instagramem taky nakupoval patenty. Tak všichni nakupují patenty dneska. Microsoft nakoupil za miliardu patentů od AOL a... Teď se jako špekuluje, co s tím bude dělat, nebo co to je za patenty, všecko, protože on to zůstalo jako v utajení, takže nikdo přesně tak nějak zatím neví, co s tím Microsoft bude dělat, jakou tím získá třeba konkurenční výhodu v těch válkách patentových, které se tak nějak rozšiřují. A takže vznikají takové teorie, co by tam mohlo být. Teorie spiklenecké, ano, no tak povídej. No tak jedna z těch teorií je, že ty patenty se budou třeba, že to, o co šlo Microsoftu především, budou patenty týkající se Netscapeu, neboli takového, že jednoho z toho prapůvodního internetového prohlížeče a firmy kolem toho nabalené, kterou AOL koupilo. Ano. S tím i ty patenty. Ano. No což by se Microsoftu určitě hodně hodilo, že jo.
Co myslíš? Myslíš, že by to mohlo být tato teorie správná? Já jsem teda pravda psal článek o tom Netscapeu taky, ale pravda nikdo neví, jaké to jsou patenty a samozřejmě stále se říká, že přece jenom AOL si úplně ty nejklíčovější patenty na vyhledávání a tak dále ponechalo, že ty v tom balíku nebyly. A samozřejmě ještě si ponechalo samozřejmě licenci na všechny tyto patenty, aby nejenom Microsoft řekl, výborně, vy jste nám prodali patenty, tak teď nám budete platit. Jako. Ale je pravda, že já si myslím, že zaprvé Microsoft, ono dneska se neustále mluví o patentových bitvách ve směru Apple, Samsung, Apple, Motorola, ale málo kdo si uvědomuje, že ten hlavní, kdo dneska vydělává na patentech, není Apple, není Google, není Motorola, ani Samsung, ale právě Microsoft, který hlavně na tom mobilním světě, už tady všechny v podstatě výrobce chytrých telefonů s Androidem licencoval masně smlouvy a tahá z nich penízky. Čili já si myslím, že to portfolio si mohl koupit proto, aby teď mohl tahat penízky i třeba z webových projektů. No, to je zajímavý. A tam ještě, co by mohl mít AOL, teda jako ve svém portfoliu, kdo nevíte, tak to je firma, dřív se jmenovala America Online, jo. Poskytovatel internetu a začal už v roce 83, kdy pro Atari zprostředkovával telefonní malinkama spojení. Zajímavá historie. Ano. A postupně teda byl největším providerem v Americe, no a jenomže potom už byla velká konkurence všeckou, už tedy ten biznis nešel tak, jak by měl, tak se snažila firma přejít na firmu internetovou a začala po na sklonku milénia skupovat různé internetové projekty, právě třeba Netscape, potom nebo softwarové projekty, třeba Nullsoft a Winamp, ICQ a třeba také MapQuest. A to je další teorie, že bude mít teďka, že on měl koupit MapQuestu získat spoustu zajímavých patentů týkajících se map na internetu. A teď, že teda Google teď se svýma patentama bude mít problém, protože bude mít Microsoft. No, problém je v tom, že Google ty patenty má taky. Jako, ono nefunguje to tak, že když koupil Microsoft 800 patentů, že je teď nějaký king. Jako, Google těch patentů má tisíce. A Microsoft samozřejmě taky. Takže ono, já jsem sám zvědavý, co se z toho ještě vyklube. No. No, takže jsme tím pádem rozstupovali i tu druhou teorii, že tyhle ty dvě jako, se nejvíc nějak... jak bych to řekl, analyzovali a myslím si stejně jako ty, že ani jedna z nich nebude tak nějak jednoznačná. Na druhou stranu, já ti dokážu musím skočit, je to přece jenom miliarda dolarů, takže předpokládám, že Microsoft nekoupoval jenom nějaký odpadky, když to je nějaký odřezky. Ne? Nebyla to investice v milionech, ve stovkách milionů, ale fakt miliarda dolarů. To bylo ještě zajímavé to, co tomu drobné. Předcházelo, protože ono to bylo v podstatě vyhlášeno jakoby aukcí, normální aukcí. Tady máte 800 patentů, co kdo dáte víc. A do té aukce se zapojil Google, Facebook, eBay, Amazon. Přesně tak, Microsoft. A Microsoft všechny přeplatil. A tady ty jmenované firmy odmítají cokoliv komentovat ohledně tohoto, pochopitelně celkem. A bude tak jako zajímavé, že se jim to teda nevyplatilo přeplatit toho ten Microsoft, takže... Ale především, když půjdu úplně... Určitě o to ale měli zájem, jo? Nabídky podali, takže tam byla celkem smršť kolem toho. Na druhou stranu určitě mnoho z těch patentů budou součástí nějakých standardů a víme, že když jsou standardy, tak ty firmy v podstatě mají povinnost licencovat ty patenty, jo? Že tam už to není, že už s tím nemůžou tak figurovat. Víme, že tady byly právě proto spory na evropském poli mezi Applem a Samsungem. Evropská komise řekla Samsungu, ty chceš po Apple peníze za patent, který je součástí standardu. Ale když by to bylo tady těch 800 patentů, kdyby to bylo fakt tak úžasný střelivo, tak AOL by přece toho dávno využil. A dávno by tady říkal, hele, já tady mám tyhle patenty, tak vy teď mě všichni budete platit licenční poplatky. Nic takového se nestalo. Myslím, že AOL by ty peníze fakt potřeboval. Už to není ta firma z 90. let slavná, která tady řídila internet. Takže... No, oni to prodali, protože potřebovali peníze tak nějak hned na uspokojení akcionářů, protože tam už byl velký tlak na to, aby generoval nějaký hmatatelný zisk. Jasně. Takže on tu miliardu v podstatě z větší části tím uspokojil hlad akcionářů po penězích a po návratu jejich investice. Jinak tam, co se týče té aukce, zaujme nejvíc, že se jí nezúčastnil Apple, což může znamenat nebo být takový náznak toho, že tam opravdu jde především o patenty na internetové služby jako takové, že tam se Apple zase moc jako neangažuje nebo spíš razí nějakou svojí cestou a i cloudu. Tak ale... asi neměl zrovna hotovost, no. To byl vtip, no dobrý. No, ale jinak to tady samozřejmě byla smršť patentová za poslední rok, protože vzpomeňme, Google koupil za 12,5 miliardy
Motorola vlastně. Jo, Motorola Mobility a spoustu patentů. Facebook od IBM koupil 750 patentů, tam nevím, kolik to bylo v penězích. Tam je zajímavý ale ovšem to, že tomu předcházela žaloba Yahoo na Facebook, nějakých 10 patentů, že bylo porušený, že Facebook má platit. Facebook to vyřešil tak, že koupil 750 patentů od IBM a žaloval jehu. No, takže se navzájem požalovali, vyrovnali to až já si právě myslím, takže... že to je první, ano. Ten prvopočátek toho přesunu těch patentových válek právě na internet, protože tady se nic zatím nedělo. Tady většinou byli nějací patentoví trolové, kteří řekli Microsoft, hele, ty mě zaplať, Google, ty mě zaplať, ale najednou se do toho vložil, najednou jehu někoho žaluje. A to už jsou velké firmy. A vyšlo nějakých 10 patentíčko a bylo vidět, jak Facebook reaguje, ne? Že by se vyrovnával s jehu. On šel do protiútoku. Koupil si jiné patenty, od IBM a zažaloval jehu. No tak ale se vyrovnali a jsou v pohodě. To je úplně kopírování toho, vlastně, co se děje v mobilech. Takže, no, takže Microsoft nakoupil patenty, aby měl potom přípravu. Tady. Potom ale, co je ještě zajímavější, v červenci krachoval Nortel, kanadský výrobce telekomunikačních zařízení, v konkurzu a měl spoustu patentů právě týkající se telekomunikací. Opět tam byla aukce a velký boj o to a za 4,5 miliardy, kdo to koupil, vzpomeneš si? Tam to bylo hodně zajímavé. Tam se to strašně moc měnilo a no, já se přiznám, a nakonec že nevím, komu Apple to se spolčil s Microsoftem. Jo, ano, já jsem si a dohromady koupili za 4,5 miliardy patenty Nortelu. No. A vyfoukli to Google, který šel proti ním sám. Ale víc je na tom největší sranda, když ta aukce tehdy probíhala a říkalo se, že to koupí Google, tak všichni prostě chřestili zbraně a říkali, to je strašný, jo, teď to koupí Google a je konec světa. No tak koupil to Apple, Microsoft a co? Nic. No, nestalo oni, se naprosto ano, nic, ale nic, jako, ale ono se možná v budoucnu potom. No tak jo, dobře, já si myslím, že všechno je vždycky trošku přibarvený těma médiama. Takže miliardy lítají. No a teďka tady ty supy jako Apple, Microsoft, Facebook, Google teďka lítají, kde by mohli co koupit a tak to teďka už jsou takové nad mršinou a jedna z těch, která je hodně výživná, je Kodak. Jo. Výrobce jo, digitálních foťáků teďka už nějaký tak jako zkrachovalý, myslím už úplně, ne? No každopádně už se chystá nějaký konkurs a zase aukce jejich patentů a odhaduje se, že budou mít hodnotu 2 až 3 miliardy dolarů. Zase spousta peněz. Hmm. Se bude za co utrácet a týkají se samozřejmě digitální fotografie. A. Takže tam je to taky hodně zajímavé. Ještě tam máš nějaký tato. No a ještě je tady RIM, no zkrátka RIM? Že výrobce BlackBerry, tak se mu taky moc nedaří a taky má patenty 2 až 4 miliardy dolarů hodnota, takže tam už se taky zbíhají, ano, že by rádi. Ano. Je to zajímavé. No. Co se týče těch patentů ještě, který, když si teda koupíš, tak ty jsi zmiňoval licenční poplatky, takže krom patentových válek se hodí vydělávat na licenčních poplatcích. Říct, ty využíváš patent, tak hezky plať. A tady jsem si našel zajímavé číslo, že HTC, celkem mladý výrobce chytrých mobilů a tady těch zařízení určitě všichni znáte. Tak ten moc patentů zatím třeba nemá oproti těm, kteří s tím začali už v pradávných dobách. A tím pádem on musí odhadem platit 10% ze svých příjmů na různé licenční poplatky různým společnostem, což ano, je docela dost. To je business, no, docela tvrdý. Na druhou stranu, já bych to ale zase netematizoval, takže jakmile má někdo nějaký patent, tak je to nějaký zlo a on z tebe bude tahat peníze. Jo. Já jsem tady zmínil právě ten Google, já ho nechci nějak hájit, ale on má teda ohromné množství patentů, ale zatím jeho politika vždycky byla taková, že ty patenty skupuje nebo vytváří a skupuje proto, aby je nezískal někdo jiný, ale licenční poplatky sám nevybírá jo, jako firma. Takže on chce v podstatě trošku normalizovat ten divný stav, zvláště v americkém patentovém právu, kdy skutečně dneska už ty patenty se nepatentují proto, aby lidi jaksi měli podepsaný, že tohle jsem vymyslel já, ale přesně, aby kalkulovali, jak na tom vydělat. No. Tak to je to, já to trošku smutný, co? Trošku dáme si veselější téma. Jdeme teda radši pryč. No a tím veselějším tématem budíš tady ty hračky, co jsme si dneska donesli. Toto je naprostá novinka. Jmenuje se to Acer, Aspire, Timeline, Ultra, M3, má to spoustu jako já mám slov pocit, že v názvu. Skoro všichni Acer se jmenují Timeline, tak už by to mohli škrtnout. Ne, to, to je řada Timeline, která je takhle tenká, dlouho vydrží na baterku a toto je navíc, že to má, že je to Ultrabook, první v 15 palcích. Počkat, to je jako fakt Ultrabook, jo? No já jsem se taky divil, protože ve smyslu, že ultra těžký.
Ne, ne, ne. Já jsem se taky divil, protože přeci jenom prapůvodně byly ty, nebo loni, když začaly ultrabooky, tak Intel definoval, že musí vážit 1,4 kg a být do 20 mm tloušky. To nechci říct, že tohle toto má 2,3 kg a 20,3 nebo 7 mm tloušťky, takže nějakou desetinku přesahuje. Nicméně je nutno připomenout, že Intel upravil trošku ty svoje specifikace právě pro stroje třeba o 15 palcích, protože tam to bylo myšleno v podstatě na ty 13-palcové stroje, kde by to bylo potom dost asi těžké udělat. Tak takovou za chvíli bude ultrabook i dekl od metropenice. No, řekněme si to na rovinu, že Intel tady toto stanovil a potom k tomu stanovil ještě takové nějaké ty svoje vize, že do roka bude 40% ultrabooku, jenom, no, že tak se mu to nějak neplní. No ne, tak s takovou ano, tak budeme všemu říkat ultrabook. Takže on upravil ty hranice a najednou už se ta čísla trošičku přibližují. Že? Takže já myslím, že to ani není tak vina. Ale jako je to pěkný kus, je ta hmotnost nevadí, je to velký notebook, ale ultrabook bych tomu teda asi a je to říkat. Jako opravdu tenčí než každý notebook. Já myslím si, že tohle to bude takovej ten stupní level do té, jak to říct, do té skupiny tenčí notebooků. A že takhle budou vypadat notebooky zase za rok jako standardně všechny, že budou zkrátka tenčí. No. Až tak vem kameru a podíváme se na to lehce blíž. A co je na tom úplně jako nejzajímavějšího? Třeba zaprvé teda to, jak je to tenké, což je teda nějaký ty 2 cm. Potom tady to zapínací tlačítko, které je takhle schované pod hranou a prý je tak schované, protože to zapnete akorát jednou a pak už se to bude jenom uspávat, což teda nevím, s Windowsy mám rozporuplné zkušenosti na to téma. No trošku, já musím teda zase trošku jako zlepšit renomé Microsoftu, já doma jsem nerestartoval počítač už dlouhé týdny. No, tady mezi tím jsme si prohlédli konektory, které jsou ale jenom na zadní hraně a nikde jinde ne, což je trošičku chybka, protože i ty sluchátka budete připojovat dozadu, ale u tak tenkého notebooku překvapí přítomnost mechaniky. No, já myslím, že to je jako základní. Počkej, to má ukázka. Mechaniku, já jsem myslel, že ultrabooky nemají mechaniku. Ano, ultrabooky klidně můžou mít mechaniku, já myslím, že by to stačilo jako ukázka. A jinak to má hliníkový tady kryt a vypadá to fakt jako pěkně, líbí se mi to. A hlavně to začne na pěkné ceně a to znamená? Myslím, že 14. Aha. A v nějaké základní. A potom teda úplně ta plná konfigurace, jo. Tam to jsou SSDčka, Core i7. Nějaké celé RON, ne? Nebo co tam je? Ne, to bude s Core i3, ta základní, ale jinak to bude Core i7. A herní grafika, člověče, ta úplně nejnovější od NVIDIA, ta 650, myslím, jak. To jsem zvědavý, jak to bude topit tady, když tady koukám na ty větráčky ze spoda, protože můj timeline trošku topí na dedikované grafice, ale je to pěkný. Jako mi se tak líbí, no. A víš, co se mi na tom hlavně nelíbí? To, co jsme rozebírali minulý týden, rozlišení na 15 palcích 1366 na 768. A tak nemusí člověk nosit dalekohled a přibližovací skla na druhou stranu. Ale máme tady ještě jednu zajímavou věc. To je Fujitsu Livebook F771. Ono to není úplně nový, tady to byla novinka, toto není, ale mně se to tak nějak líbilo, že jsem vám to přišel ukázat. A to je, myslím, už loni to bylo představené. A to je pracovní notebook, mně se hrozně líbí, že ve 12 palcích, taky Core i7, plný výkon. Já po dlouhé době vidím neširokouhlý display, takový na mě to přijde. To je těch 1280 na 800, taková. Taková kostička. Je to pracovní notebook? Takže všechno, co k tomu patří, není to teda úplný ultrabook, takže trošku tlustší, ale co je na tom nejzajímavější, že byste si možná mohli myslet, že teda bude mít klasickou mechaniku. Mm-hmm. Může ji mít, stačí tam šoupnout. A to má baterku místo toho, ne? No, tak to si taky můžeš dokoupit. To měl můj notebook a taky, že? Co je zajímavé, s tou baterkou to pak vydrží 18 hodin, jinak to vydrží prej 13 hodin, bez tady té doplňkové baterky. Tak na dvou s baterkou, no. No, ale tady cvak, z toho můžete vytáhnout projektor. Projektor, tak to asi zase natočím. Vem si kameru, já to zase zacvaknu asi. Protože tohle jsme teda u notebooku ještě neviděli. Ten projektor je teda schovaný v šachtě toho té CD-romky, kde se takhle může schovat. A když budete chtít někomu něco ukázat na zdi, tak to takhle vysunete. Můžete to naklánět, tady zavostřit a tady ty mydlo tlačítky zapnout. Už to svítí a ze spodu
Co tam tak vrčí? Tam vrčí větráček, protože pochopitelně je to sice ledkama rozsvěcený, ale i výkonné ledky topí, takže to zkrátka dobře potřebuje trošičku chladit. Takže tady to má vzadu malý větráček. No ale je to hrozně zajímavá věc. Takže můžeš si takhle promítat, tady na stůl, tady můžeme něco zkusit. Když to asi nezaostříme, jo, jde to. Jo. No a takováhle krásná hračka, no, to jsem taky ještě neviděl. Viděl jsi to už někdy? Neviděl. Neviděl, ale když poslouchám ten zvuk, tak si myslím, jako, že já mám doma, to je, myslím, že to je dokument BBC o raketovém průmyslu. No. Takže to, když tam pustím, tak to nebude vadit ten větráček, protože tam to dělá ten zvuk oficiálně v tom dokumentu. Ne, to je jako, měl jsi puštěný někdy projektor, opravdu to je daleko větší úko. Tohle to je, řekněme, roztopený notebook trošku. Jo. Já jsem jenom přemýšlel, to jsme se už bavili, jako, já jsem zvyklý, jako, že, jako, když budeš nějak promítat, tak to budeš mít teda... No to normálně přijdeš, tady budeš, jako přijdeš na prezentaci, že jo? Když to mít projekční plátno, tak si před to dáš stůl, na to si položíš notebook, budeš takhle koukat a napravo od tebe bude prezentace. Tak občas co když to plátno, ale bude výš než ten stoleček toho notebooku? Jo? Jako většinou to máš přece tak jako už správně nastavený. No tak to zkrátka položíš, teď si to takhle nahneš a máš tady tlačítka na korekci obrazu, takže to... Když to takhle přece nahnu, srovnáš. Tak jak si tu perspektivu, ta bude... No však, když říkám korekce obrazu, máš tady na to dokonce speciální tlačítka. A jo, takže tady je na zkusení obrazu vysloveně tlačítka. No, přesně, ta funguje všechno. No dobrá. Takže jsme vám ukázali zajímavost, kterou asi jen tak ve svém notebooku nemáte a možná mít ani nebudete, protože tato hračka do toho slotu stojí 14 000. A ten projektor. Ten projektor. No je to taková dost, že věc, rozumím, která se masově neprodává, podle toho taky stojí. Uh-huh. A samotný tenhle ten krásný notebooček malinký, který teda váží 1,4 kg, ten je fakt povedený s dlouhou výdrží, tak teda je z té manažerské třídy a má taky cenovku poněkud vyšší 34. 34 plus 14, si říkám. Dohromady tak pěkná sumička. Ano, tak taková kulatá. Takže kdo neřešíte peníze a často chodíte na nějaké takové drobné prezentace, tak si to můžete pořídit jinak. Teda asi. To bude jenom taková zajímavost, kterou bychom mohli teda uzavřít dnešní povídání. A budeme se těšit zase za týden. U týdne živě. Ahoj. Mějte se, nashledanou.